přízemí městské nemocnice byla otevřena prodejna zdravotnických potřeb pro veřejnost. V prodejně si můžete zakoupit různé měřiče tlaku, zdravotnickou obuv a obuv pro diabetiky, diabetické vložky do bot i klasické zdravotní vložky na vyrovnání a posílení nožní klenby. Stahovací punčochy a punčocháče jako prevenci proti křečovým žilám, je zde velký výběr zdravotních brašen pro záchrannou službu, obvodní lékaře i kufříky pro kosmetičky různých velikostí a barev. Řidiči si zde mohou zakoupit vybavené autolékárničky a jsou zde i nástěnné lékárny pro organizace. Dále si zde můžete zakoupit různé bylinky, bylinné čaje, vitamíny, soli do koupele, osvěžovače vzduchu, zubní pasty a kartáčky. Samozřejmě nechybí ani běžný zdravotnický materiál, náplasti, obvazy, leukoplasti pro alergiky nebo na různé kožní testy, náplasti pro děti, masážní kuličky a pásy nebo nášlapné s bodlinkami. Dále základní manikura a různé stetoskopy. Pacienti, kteří potřebují hole nebo berle, jistě uvítají skutečnost, že už nemusí jezdit do Prahy, ale mohou si je vybrat v prodejně Kralupské nemocnice. Dostanou zde berle předloketní, podpažní, francouzské s nástavcemi i slapecké. Berle se budou i půjčovat. Prodávají se zde také veškeré pomůcky na inkontinenci, jednak pro dospělé, různé vložky, kalhotky a další pomůcky a jednak klasické plenkové kalhotky pro děti. Základní hygienické potřeby, toaletní papír, vložky, tamponky na odličování, pomůcky pro maminky kojenců, různé odsávačky na mléko, lahvičky, tamponky na vytírání uší a nosu, rukavice do domácnosti, pro dlouholežící pacienty antidekupitační podložky, jednorázové mycí žínky a další zdravotnické potřeby. Diabetici si mohou v prodejně vyzvednout na poukaz zdravotní pojišťovny injekční jehly a další pomůcky. Pracovnice této prodejny zdravotnických potřeb počítají s tím, že sortiment zboží budou rozšiřovat podle zájmu zákazníků. Touto službou chtějí především pomoci kralupským pacientům, aby nemuseli jezdit pro různé pomůcky do Prahy, ale mohli si je nakoupit u nás v Kralupech v městské nemocnici.